Bratři Vraničtí ve společnosti svých dobových současníků Mozarta a Haydna v podání předního českého houslisty Ivana Ženatého, solistky Národního divadla v Praze Marie Fajtové a klasicistního orchestru Ensemble 18+, na někdejším lichtenštejnském sídle. Tak zněla anotace ke třetímu koncertu Lednicko-Valtického hudebního festivalu, který vůbec poprvé zavítal do Mikulova. Já jsem nadšený, protože jednak je to úžasný seriál klasické muziky, takže za to jsem vždycky vděčen, protože Mikulov přes všechny přívlastky, které dostal, tak mimo jiné má taky přívlastkem město hudby a myslím si, že město dobré hudby. A tady toto je další doplnění do té mozaiky, takže to je jedna stránka věci, to mě skutečně mám z toho radost. A ta druhá věc, který je už v tom názvu, Lednicko-Valtický, to je takový fenomén, Lednicko-Valtický areál, a teďka se dostal do Mikulova. A já léta usiluju o to, aby se tyhle dvě destinace turistické propojily, aby spolupracovali a aby našli k sobě úzkou cestu. Ta disproporce malinko je v tom, že LVA je UNESCO, my jsme UNESCO, nicméně si myslím, že takovéhle dvě krásné destinace mají spolupracovat a můžou rozvíjet svoje projekty. Takže panu Partikovi se podařilo něco, co mně se úplně dlouho nedařilo, prolomit tady tu takovou nepsanou bariéru a dostat se do Mikulova, dostat Lednicko-Valtický areál do Mikulova. Svým zpěvem první říjnový večer posluchače okouzlila sopranistka Marie Fajtová, a to i přesto, že nebyla ve své obvyklé kondici. V Mikulově jsem poprvý. Přiznávám se, že jsem nemocná. Včera jsem ležela s horečkou vysokou a jsem ráda, že jsem to nějak zvládla. Vůbec vlastně nevím jak, protože tak trošku sálám. Solistka Národního divadla v Praze na sobě neustále pracuje a v současnosti své umění zdokonaluje u americké sopranistky Nancy Henninger. Každý profesor má trochu jinou zvukovou představu, trochu jiné popisování pocitů, kterými zpěváci při zpěvu bychom měli mít. Některé pocity a některé popisy vyhovují někomu, jinému zase ne, takže v podstatě jde o nějaký takový doplňování a hledání cest, která je ta nejlepší. Slavnostní večer uváděl Jiří Vejvoda, kterého hudba provází celý život. No já vás pobavím, já jsem sice uměl písmena později než noty, v 15 jsem hrál na klavír klasiku, ale pak jsem přeběhl k big beatu, hrál jsem v kapele, kde frontmanem byl dneska slavný výtvarník Petr Sýs. Ale hodilo se mi, že jsem se na té vážné muzice vyučil, a když dneska dělám to, co dělám, nebo léta dělám, to znamená hudební publicistiku, tak přece jenom vím, co je ta klasika, to je jedna věc. A druhá věc je, že se snažím jí uvádět ne frakounsky, ne klasicky, ne vážně, ale v souvislostech a v příbězích. Název koncertu zněl Hudba z Nové říše. Poněkud tajemný titul nám na závěr reportáže vysvětlil Jiří Vejvoda. Nová říše je malé osídlení blízko Telče, kde je obrovský klášter s kostelem, a ten klášter v 18. a trošku i v 19. století se stal úplným hudebním centrem. Je to zvláštní, ale je to tak. A tam mimo jiné se narodili 5 let od sebe bratři Vraničtí, kteří pak odešli do Vídně a tam udělali velikou kariéru. Oni byli srovnatelní s Mozartem, svým vrstevníkem, učil je Haydn, kámošili se s Beethovenem. Bohužel jsou úplně zapomenuti a já vždycky říkám, čím to je. Asi přece jenom Mozart byl o trochu lepší a Forman o něm natočil film. Thank you.